Ahoj, Cecilko. Dlouho jsme se neviděli, viď? No. Něco bych snědl. Něco bych natočil. Tak, tady mám Mystery Box. Co prosím? Mystery Box. Mystery Box? Mystery Box. Chcem to natočit? Jo, jasně. Jestli se mě když zeptat, co v tom je, tak já nemám tušení, to Mystery Box. A jo, vlastně. Tak uhni. Tak jo, parto, vidíte zpátky na našem kanále, ten velký a ten větší. A co tady máme dneska? Dneska tady máme nějaký záhadný Mystery Box, který nám naše Cecilka nechce dát a pustit. Výborně, výborně. Nesr mě? Super, máme tady Mystery Box, což je super, protože já vlastně nevím, co v tom je. Hele, buď ješ jako strašně překvapený, jo? Já taky ne. No a to je právě jako super. Je takový jako mystery. Já ani vlastně nevím, jestli to můžu jako takhle předklonit, jestli se tam něco nevysype, ale... očividně... Teď je to jedno. očividně je to v pohodě. Hele, asi to nebudeme zdržovat, protože to otevřem, ne? Jo, jdem do toho, já jsem strašně zvědavý. Hele, já bych to možná otevřel tak, že... To vypadne. Jo. Ale to takhle chceš udělat? No. Tak to tak udělám. Počkat, já zavřu oči, abych to takhle přivotevřel. Dobrý. A doufám, že tam bude něco třeba skleněnýho. A ten skleněný stůl, který máme. To bylo boží, já chci strašně, aby to rozbilo. Dobrý. Já furt nevím, co tam je. Není to všechno venku, zkus to ještě klepej. No to je to strašně moc. Dobrý je to. Já furt nevím, co tam je. Tak se podívej. Já chci se podívat. Ale ty nevidíš přes krabici. No, já vůbec nevidím, co tam je. No. Chci se podívat? Jo? Chci se určitě podívat? Jo! Tak jo. Wow. OK, Barto. Hele, je to strašná hromada. Mystery Box je Mystery Box, což samo o sobě samozřejmě říká, že prostě je tady toho jako hromada a nevíme, co to je. Jdem se na to podívat. Kolik je hodin? 17. Tak jo, Parto, ale tady to hrozná hromada. Počkej. Kdo dřív přijde, ten dřív bere prostě. Je tady to hrozná hromada všech věcí, co tu máme. Kam má to neotevřet, jestli to asi dám. Takže dá. A... To je taky na ruku, nebo? Ne, to je na krk. Tu kam to nedat na krk, jako v životě. Máš to na krku. Paráda. Pak to budeme vzájemně stucávat. Takže Parto, co my tady máme? Máme tady spoustu sladkostí, máme tady spoustu slaností, máme tady i nějaký mogu, a tady to není mogu, ok, tady je nějaký kokomoko, to je nějaká novinka. A máme tady hej limo, ale je tam lama. Ok. Hej limo, a to je z příchutí mandle, pomarančových květů a vanilky. Tak jo. Okay, takže máme dvě pitička, pokud se nepletu. Jo. Dvě pitička a hromadu dalších jako různých věcíček. Hele, já už mám strašný hlad, pojďme se do něčeho hnedka pustit. Klidně, akorát já nevím, odkud začít. Já bych začal tady z těch brambůrků, protože od toho Herst už jsme měli v předchozím videu. A byly výborní, to by ty chalapeňo. Ano. A tady máme buffalo, takhle to vypadá. A je to blue cheese. Tak to bude problém. Ty nemáš rád blue cheese? Ne. Jakože hermelín, nebo jakože... No, no celkově ty smrdlavý skýry nemám rád. Ono to asi není úplně jako... No, zkusíme to. Protože to vypadá, že to je nějaká smetana, jako spíš. No, já si pod blue cheese nepředstavím smetanu. No, já mám teď trošičku jako o to. Co to? Já jsem to chtěl vůbec jako dřív, než prostě, abych ti řekl, co to je, ale... Aha, necedím tam žádnou smrdlavý šír, je to moc dobrý. A ta značka to umí něco jako dělat, ty chudě. Jako musím říct, že to už je pak jako, jsou druhý nebo možná třetí bramburky. Třetí. A všechny byly dobrý, viď? No a ty chalapeňos zatím jako vedou. Chalapeňos byly to, ale tohle je dobrý. Za mě to je strašně dobrá věc a levá strana. Jo, co? Hlasím, čekej. No, to jsem teď objevil. Je to Almond Joy. Výborně. Almond Joy, předpokládám, že to bude nějaká, ty hele, podívej, nějaký kokos a s mandlí nahoře. Je to ochutnat. Aha! Hustý. Přesně dva. No, tak jo, to je dobrou chuť. Mám, to je dobrý. Na to, že nemám rád mandle moc. A kokos. A čokoládu. A čokoládu. Tak mi to chutná. Je to strašně dobrý. Hele. No. Co si dáme dál? Kdyby dáš ty. Lumarký ořechy, plněný ještě jako nutelou, nebo něčem takovým. Samozřejmě by to nebylo, aby obal nebyl v obalu. Je to normálně Rafaelo, co není Rafaelo. A vypadá to teda strašně zajímavě, jako hodně zajímavě. Je to teda normálně ochutná. Ta kulička. Ty krásu. Děláme tady dobrý bordel. Nevím, to ochutná. No. Počkej, já se.
to je strašně dobrý. Mně to chutná. Všechno se musí ochutnat dvakrát, nejmíň. Mně to strašně připomíná něco jako Raffaello, míň sladký a víc chutný. No, jako tohle je dobrý, o tom žádná. A já musím říct, že já Raffaello moc nejím. A tohle je strašně klidně. Dobrý. Tohle připomíná mi to trošku i horalku. To může být, no. Ale víc jako chutnější. Ale no, tam Horalka je horalka. Jo. To je, nic není chutnější než horalka, protože horalka je podle mě nejlepší jako sušenka ever. Takže to s tebou nemůžu souhlasit. Dobře. Nebo nevím, ale mě to přichutnější teda než horalka, ale jako mi to připomnělo chuť horalky. Jo, jo. Ale jako tohle je fakt dobrý. To jsou ty oříšky tam, no, jakoby stejný v tom. Jo, výborný. Hele, za mě levá strana jako 100% a tady to je zatím teda jako dnešní, jakoby pro mě teď jako vítěz. Pojďme se napít. Chcem tě říct, další bych otevřel pít. Chceš otevřít lemo, lamo? Ne, já chci to dívat, jak se s ním budeš otvírat, protože ten zase otvírání to mi ho vyndej. To je jako jednoduchý pohled, tak to jako vezmeš a je to hotový a teď to otevřeš. Koko moko taky moko. Koko moko, takže uvidíme. A to voní hezky tohle. Tady to nevoní vůbec hezky. Voní to chemicky. Na chuť není špatný, ale je to lepší než Mogu Mogu. Koko Moko je lepší než Mogu Mogu. Jo, tohle je super. Kakamaka, nevím jestli. Za mě tady to je dobrý. Je to sladký, ale je to dobrý. A je to lepší, než jsme měli předtím tady s těma kousičkama jako vevnitř. Já mám problém. To okso, to jsme měli popali. Já mám problém s touhle chutí. Mě to jako připomíná nějaký něco z dětství. A... z trejdu. Ne, to úplně ne. Ten chutnal jinak. Ale mě tohle jako úplně nechutná. Neříkám, že to je jako špatný, ale není to moje oblíbená příklad. No. Já přesně vím, co to, já nevím, jak se to jmenuje. Tohle mi chutná víc. Tohle mě chutná obě dvě. Jo. Tady to, mě to chutná a já vím, že jsem to taky měl, když jsem byl malej, u dědy z baby vždycky. A já nevím, no. Asi prostě něco s příchutí mandle, pomerančových květů a jako vanilky, no. Jo, přesně. Plus minus. Ale vůbec vole. Jako za mě tohle doprostřed, protože nebude mi to vidět jako pít, ale není to moje nejoblíbenější příklad, nebo oblíbená jako. Tady to mi chutná víc. Moko, čoko, moko, kokomoko. Kokomoko mi chutná víc, to bych klidně doleva jako, ale tohle okay. Za mě střed. To si tady zatím necháme, protože to budeme normálně dále upíjet, takže to teď koncentrně ve hře, aby jsme někam kamkoliv dávali. To znamená, teď si dáme slaný a mě hrozně zajímají tady ty pizzový snacky. Je to plný? No já mám problém jako... toho tedy. No. Necítím z toho jako nic zvláštního. Necítím z toho hlavně pizzu. Má to být pizzový, takže uvidíme, jak to bude chutnat. A jsou to takový ty normální standardní ty krekříky, takže uvidíme. Už jo, ale málo. Jak jsem to dal do pusy, tak jsem cítil jako nával pici, ale jako půl vteřině to zase zmizelo a už jsem cítil takový jako odvar. Pro mě to není nic jako extra tohle. Je to dobrý, v televizi proč ne, ale už jsem nakoupil. No, je to v pohodě. Kdybych si měl vybrat mezi jinýma bramburkama a tímhle, beru jiný bramburky. No, takže za mě střed, jo. Tady to jde za mě jako do středu. Tohle. Já jsem na to koukal už předtím. Já vůbec nevím, teď to je teda se sýrem, já to myslím, že to je vole hořčice. Je to Hooligan Prex. Tohle jsem asi ještě nikdy neměl, chci to ochutná, nevím co to je, nějaký rozebraný preclík podle mě jako, cítím z toho trošku prdel. Na nohy no, tak jdou z prdele, takže. Jdou z prdele, ano, to je prostě rozebraný preclík, to je fakt rozebraný preclík. Fakt že jo, taky to vypadá, no má zničený preclík, který by měl být teda se bude v nějakým jírovým něčem, což vypadá, co vypadá jako hořčice. No, nemyslíš si, že prodávají třeba ještě někde jako preclíky sírový, ale když se jim jako prostě rozbijou, že vznikne zmetek, tak si řekli, hele, uděláme si to třeba nějaký hooligans a budeme to prodávat prostě jako úplně topku. Podle mě jako úplně skvělý jako podnikatelský plán. Jo no. Jdeme to ochutnat. Je to překvapivě. To je kurva dobrý, ale není to dobrý. Má to výraznou chuť teda. Okej, Lumárky máte konkurenta. To je dobrý. Mě to teď na chvilku strašně připomnělo. Ty sírový džerky, co jsme ochutnávali minule. Strašně mi teď ochutnalo, jakoby připomnělo tady tu vůni a chuť. A teda musím říct, že je to dobrý. Za mě je tohle jako fakt dobrý. Levá strana, není jako o čem. Jo. To je tohle. Marshmallow nějaký? No, mělo by to být ovocný jako marshmallowy, přesně tak. O, teda je to strašně sladký. Okay. Už jako na chodě to strašně sladký. Dobrý. Já si tady dám na vůni, jasně. Já si tady dám asi hrušku nebo něco takového. Má to být jako ovoce. Já si dám asi banán. Okay. Je to prostě marshmallow. Je to hezky měkký zatím. No, tak je to marshmallow. Furt víš, jako, že marshmallow nebude v Evropě tvrdý, pokud tady necháš mozlo. Jenom to ochutná. Ty vole, a je špatný banán vevnitř. Já mám něco. Ale přemýšlím na tom, jestli to je sladký nebo slaný. Teda, jestli to je sladký nebo kyselý. Protože mi tam ty chutě rozplňou. Ukaž mi banán. Smeká tomu něco zeleného. Ale mám tam taky. Mám to tam taky. Ale něco jedím tam teda. Je to hodně sladký. Je. Teď, když jsem to takhle jako do spolk, tak jsem cítím, že tam mám nějaký to, nějakou nutru nebo něco takového. Jo, to má. Nebo na to každý to ovoce má v sobě něco jiného. Teď to má výraznou chutnit. Okej, okay. Hele, za mě je to dobrý. To je... je to strašně sladký. Je to moc sladký. Na mě, a za mě jako na střed.
Je to fakt, je to dobrý, nemám proti tomu jako vůbec nic, jako vůbec nic proti tomu nemám, ale to, jak je to jako sladký až moc, tak za mě to není jako v tom, co jsme dneska ochutnali, to u mě není jako, jako ve vítěznech, abych si pak vybíral. Já s tím souhlasím, protože za mě je to fakt jako hodně sladký. Teď jsem si dal dva a vím, že to mi jako stačí, teď cítím jako, že mám cukru tři hodně. Sedm moc. Jo. Na střed. A máme to na střed, hotovo. Ježišmarja, to je jenom prášek, aha. Ježišmuj, no tak to se těším. Ok, vidím tady tyčinky. Nebo... Takže otevřeme tohle? Otevřeme tohle. Dobře, tak... Laffy Taffy Pendrex příchutí třešně tohle. Tady to... To bude asi borůvka, co bude. Je modrá malina, kámo. Ty krávo. Modrá malina, to je borůvka, ne? Ne, modrá malina je malina, ale modrá. A. No, možná ostruženost třeba. Je to teda přehnaně modrý. Jako fakt, jak, fakt úplně možná víc modrý, jak ten bobal. Se z něho zjí, možná tohle by ti šlo k čepici. No, voní to? Nijak, voní to. No víš, jak to voní? Kámo, to voní normálně, než otevřeš nějakou hračku. Ty takový ten obsah tý hračky. Jako Vietnam, teda, ne. Co? Já to ochutnám. A já si nastřipnu modrou. Můžu sladký všechno. Trošku endilej, kámo. No, to není vůbec dobrý. Je to chemicko divno něco udělaný. A... Já nemůžu mluvit, protože mám zalepenou hubu. No, a všude se to lepí. To mi nechutná. Tady to za mě, tady to červený aspoň, je jako vpravo. Já si myslím, že to modrý bude úplně stejný, jenom to bude mít jako trošičku jinou chuť. A nevím, jestli to chci jako vyloženě ochutnat, protože tady to mi fakt stačilo. Jdeš do dalšího sousta. No, já nebudu to vyhazovat, protože... Aha. Ne, měl jsem to vyhodit. Dáme to na pravou stranu, jo? Uděláme to tak, že zavřeš oči, otevřeš pusu a já ti tam něco dám. A bude ne, to z tohohle stolu. Já už ti na to po druhý neskočím. Bude to sranda, věř mi. Já se tohle bojím. Proč? Já už fakt jsem se několikrát spálil. Teď se nespálíš, nebude to pálit. Jo? Nechci. Hele, udělal bych klidně, ale ještě bych udělal jednu věc. Jelikož paradoxně, nebo ne paradoxně, logicky, jelikož je to candy light, tak je tady jako hormona sladkýho. Pár věcí je slanek. Já bych si nechal, protože tady máme... Ty slaní nakonec. Jo. Abychom si to spravili. Já myslím, že tady umřu potom. Abychom si to vyrovnali. Takže já dám na levou stranu, takhle sem dám jako věci, co jsou slaný a... Jo, souhlasím, souhlasím. A tady jsou prostě sladký. Ale ty ochutnáš teď tohle. Jo, a co to je? To je prášek. Viděl jsi to? Ne. Kam to udělal? No, okay. Který chutná jako jablíčko, zelený. Má to něco special v sobě? Jablíčko. Otevři pusu, já tam nasypu. Otevři pusu, musíš zaklonit hlavu a otevři pusu. Neboj, to zvládnem. Zakloň hlavu. Tekám ti to do nosu, co? Moh? Moh? To byl zub, ne? Jo, to. Aha. A to mě do chvilka. To je strašně divný. Tady už mi něco v té hubě vařilo. Ale, ok, levá strana. Tohle bylo. Je to sour, má to být kyselý. Bylo to sladký, jak se jmenuje. No. Aha, mě to baví. Je to zábavný. To je to samý jako to lízátko a je to sranda, mě to bavilo. Za mě taky levá strana. Určitě. Dává to do nás. Tady ty žvejkačky, tady s tím, jak to máš v tom. To se asi nemělo stát. Jo, mělo, mělo. Jo. Takže. Píš o to tam, jo. Hello Fizz. Vůbec nevím, co to je. Je to taky nějaký jako prášek, ale bylo tam v tom něco tvrdýho, já jsem to zlomil. To bude nějaký lízo. Ale tak to bude aspoň na dvě části. Dobrý. Já to otevřu. Nic z toho nevyšlo. Je tam kost a já jsem jí zlomil na dvě půlky. To je dobrý. Mě jenom ta kost? To není jenom ne, ta kost. Ne, je prášek. Vem si jednu půlku kosti. Ty vole, to je ten hnusnej ten. Jak sádra tohle. To je sádra. Ale voní to jak lipo. Trošku ano. Já to zkusit. A jsem rochvilka. Druhá. Už měl si cucat. Nevím. A co ten prášek? Co to mi? Ten se vysypnul do pusy zase. OK. Jako? No reaction. To liko. Tak tohle. Jo. Půjde. Myslím, že to bude praška taky? Nevím. Co ty tam toho mít? To tady hlavně nic nezůstalo, vole. Ne. Takhle. Jak to chutná? Ne, to trošku se vidí teda. Podle mě úplně jinak než to kostičko. Je to... To strašně kyselý. Mě to tady úplně bolí. Sorry. Já to nestihnu ochutnat, ale věřím tomu, že to bylo třeba i docela dobrý. Chuťově to, čeho bys to přirovnal třeba? K jablíčku. K jablíčku? Takhle, kostička pro mě. Promiň, já jsem nechtěl, aby to vypadlo celý. Kostička za mě byla dobrá, sorry, povídej. Já jsem chtěl doříct, jako, že jsem si myslel, že to bál, že tam je furt dost. Těžký obal, no.
Ale kostička za ně byla docela dobrá. To bylo jako v pohodě. Jo, za mě obojí. A ten parášek nemě tak. A líp se měl trošku, neříkej, že jsem měl ani kousek. Jen asi kousíček mi tam spadlo. No vidíš, tak ale... jak to chutnalo. Ne, ale co mě z těch jako pocit. Jsi náramek. Ne, levá strana. Levá strana si jo, jako 100%. Kostička za mě byla v pohodě. Jdeme dál, já ti tady tu strawberry sušenku. Okej. Okay.